cestou do Baganu. Naša osádka, krajšia časť osadenstva, hej. Holky, no. A vy ste dobrí chlapci. Že sme najkrajšia osádka. Naši Japonci. Zuzano. No, náš děda, ten už byl aj na obědě. Akredituj sa. Žandár to tu reguluje. Kde jsou? Touto cestičkou jsme přišli. On nám je vybral. No a tak toto vypadá. Sama pagoda na pagodě. Beda best. To je náš malý tuntun. No, dobrý. Ta spodní byla moja, dědo. Můžu. Tak přiletěl. Máš to vysunutý. Vepředu je zoom, ty tlačítka, no ale on někdy jde a někdy nejde. No, to je náš poklad. No. Už? Tak. Už? Ještě ne. No pojďme, pojďme, jedu, mňau, mňau. Jedu, pohni. Stop. No koukej se na mě pěkně, no vidíš to, dědečku, jak ti to jde. No a zdárně jsme zešli z chodíky, všetci.
Nastupujeme na lodičku. Už jsme na lodičce všetci. Dědeček taky je vysňatý jak lečo tu a no, kuky. Japonský turista. Japonský turista. Čo mi filmuješ nohy, či čo? Jo, No jak rýchlo si... máš hezký nohy. No a vedošli, ideme do pije. Počkaj, námorníku, počkaj! Sme neodrazili. Reklama nám Jana. No a už to začíná a už znova tě tu vítáme, už tam zase lítáme. Paťa. No taky dědeček si dal klok. To ty Japonci nám môžu Hezký, závidieť. Ty bude, Japonci jak idú. Japonci majú proti. Opičák na střeše. Musíš vrátiť zálohu, ja matne. Potopíš prsto, přes okraj. Nelíhneš to? Japonci před nama a krásná loď s ubytováním. Kterou jsme už několikrát viděli v Tajetu. No a tu se už přibližujeme k velkému parníku, nebo jak se ho nazvat, v lodi. Hotelové přímo. Tak si ji omrkneme trochu zblízka. Ale to hezký parníček. No to už je komfort. Hore restaurace. Vzadu strojovna. Další mnoha pagod. A zase velká loď. A další ubytování. A hore tancírna so zeleninou. To je krásná, ta teda už je krásná. Ty brďo, to je bomba. Tak ta je teda. To už je. Čtverečku, hej, a všade nejaký obrázok. A proč to A kde je to? To je jeden strážce a to je druhý strážce. A čičo. Svým úsměvem stabilním, moralizním.
To jsou zase nějaký malí budhoviači. Modliaci sa v budhovi. A zase je tu okienka. A v okienkách budhovia a to je druhý obrovský. Další z těch, nevím, jsou to 3, kolik je jich to těch budou takových velkých. To je, jsem se dozvěděla, že vlastně jsou 4 a toto je ten 4. A teda se vraj smeje. Smiling. No a teraz vraj, že se nesmeje, no tak čo ja viem.